Ahoj, já jsem Honza z Inicia a dneska si řekneme něco o tom, proč Instagram je v roce 2019 stále ještě skvělá marketingová příležitost. Instagram je stále ještě obrovská příležitost pro podnikatele a platforma, na který se dá dělat marketing s dobrou návratností. Jednak kvůli tomu, že Instagram má stále ještě velmi slušný organický dosah. Něco, co Facebook už dávno zaříznul. A pokud máte vlastní facebookovou stránku a chcete dát takzvaný neplacený organický příspěvek, tak algoritmus Facebooku neukáže příliš velkému množství a procentu vašich uživatelů váš příspěvek. Zatímco na Instagramu se pořád ještě dokážete dostat na 30, 40, klidně 50% lidí, kteří vás sledují a zároveň uvidí váš neplacený příspěvek. Tohle nejspíš nepotrvá věčně. S největší pravděpodobností totiž Facebook, který je vlastníkem Instagramu, bude dělat něco podobného i s příspěvkama, které na Instagramu jsou. Nicméně momentálně to funguje a pokud budete mít velké množství followerů, můžete je stále oslovit prakticky zadarmo příspěvkem, který si dáte na svůj organický feed. Proto vám doporučuju, pokud jste s tím ještě nezačali, snažte se odteď v co nejkratší době nabrat pokud možno největší množství followerů na váš Instagram účet, protože dokud nedojde k postupnému odřezávání organického dosahu Instagramu, můžete s tím vaším feedem dosáhnout velké množství potenciálních zákazníků. Pokud vám můžu ještě poradit, dejte si na Instagramu pozor na jednu chybu, kterou dělá velké množství podnikatelů. Instagram je primárně postavený na fotkách a největší influencři, kteří na Instagramu existují, většinou postují fotky ze svého života, postují kapučíno, postují, jak jsou na dovolení. Pokud jste nicméně podnikatelé, komunikujte s vašima zákazníkama tak, jak je relevantní k vašemu biznisu. Pokud jste firma, která prodává pojištění, vaši potenciální zákazníci vás nebudou sledovat kvůli tomu, že postujete lifestyleové fotky. Pokud se snažíte oslovit podnikatele, komunikujte s nimi jinak, než lidi, kteří se zajímají o módu. Pokud se snažíte oslovit koncový zákazníky, kteří na vašem e-shopu budou nakupovat pneumatiky, nesmíte s nima komunikovat stejným způsobem, jako to dělá Leoš Mareš. Pokud souhlasíte s tím, co jsem dneska říkal, napište nám do komentářů souhlasím. Pokud nesouhlasíte, a to je taky v pořádku, napište nám prosím do komentářů, proč si myslíte, že nemám pravdu. Pokud se vám líbí náš obsah, nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat, aby vám neuteklo žádný video, který Inicio natáčí.